Krásný den, tady Jezabel. A Mike. Minule jsme se nemohli shodnout, jestli jíst chleba nebo nejíst. Přesně tak, my jsme to po natáčení potom začali hledat, různě i nacházet různé články, recenze. Dívali jsme se zpětně i na naše samotné natočené videa, aby jsme zjistili, jak se to teda má, ty věci. A došli jsme k tomu, že ani jeden z nás neměl úplně pravdu a zároveň oba dva jsme měli tak trochu pravdu. Asi no, vypadá to tak. Takže to vypadá, že se chleba přidává jenom vlastně tam, kde... Do toho momentálního zamčeného, prostě. No jako do toho momentálního zamčeného tábora, který máme teďka zbudovat, ten další, tak jenom na něj se přidávají suroviny do té chvíle, se tam uchovávají, dokud neseženeme od všech všechny, pak se ten tábořiště vytvoří, ale ty, co nám zbydou, ty suroviny se už nepřesouvají na další. Asi tak, nebo zatím nám to takhle přijde, no, víc jsme to už nekoumali, hrajeme to vesměs vždycky na blind, teda, nebo se snažíme. Takže minule jsem jako tě docela buzerovala za ten chleba, takže teďka už tě nechám bejt. Takže už můžu žrát chleba. No, můžeš jíst, co chceš. No, a my to nebudeme zdržovat, jdeme na to. Takže pandury normální, domy vesničanů 5, tajné dokumenty 3, uvězněný zbojnice 3, takže stejně. Akorát už máme teda po druhý normální obtížnost a ne slabou. Uvidíme, jak nám to půjde. Hele, to tentokrát nezačínáme na voru, u řeky. No a tady vidíme jasně, že potřebné zdroje pro zřízení tábora už nám zbývá pouze 18 mincí, jeden ten a jeden dokument, což my jsme v tom předchozím hradě nemohli udělat, protože tam tak. Byly jenom 3 a my potřebujeme na zřízení nového tábora 4. 4 dokumenty i 4... Jak se jmenuje? No, vězně. Zbojníky? Zbojníci. Zbojníky. A jako trošku mě to mrzí, protože my jsme se ten chleba, já jsem tady fakt buzerovala, já jsem strašně chtěla si ten chleba nahnat i na ten další tábořiště, aby jsme to měli už splněný a dopředu připravený, předpřipravený, aby jsme měli co nejvíc chleba právě. A bohužel, no, bohužel to takhle nefunguje, nejde to a trošku mě to zklamalo. Nežer ten chleba. No. Samotnej, vem si maso. No. Hele, tohle to vypadá, kdybych do toho měl střelit, ne? Vypadá to tak. Tak zkus. Ne, jo. Tak mu stačí praštit. My jsme stejně neměli čím, my nemáme ani jednu ulice. No právě, teď jsem to začal hledat. No. Lištička, hele, pobytka? Ne, to není. Jinak ty jsi mohl ukázat tu mapu. Tak se koukneme na konci. Na tu mapu, jak daleko jdeme, protože jo, my jsme to tam neukázali. Si myslím, neukázali. Jo, už pandury, já koukám na lišku. Si tady můžu hopnout. Můžu, ty, to je dobrý. Tak, ještě jsem taky zjistil, že jak se snažím točit shiftem, že jo, tak ono vlastně i a ještě zasnu i jako běhání, no. Takže já jsem občas asi utek spíš než abych jim tam ubližoval, protože jsem se pak teda musel už podívat do ovládání zas opět, že jo. Jako jak jsme říkali na začátku, tamhle máš ještě chleba, jestli se nepletu. Teďka bojím cokoliv říct, že zase budu mystifikovat, protože to je to poslední, co bych chtěla, jako máme strašně málo informací a právě ty, jak říkáš teďka s tím během, ze začátku na nás ta hra vychrlila tolik ovládání, tolik informací, že... A zároveň nedostatečný, protože jsme prostě nepochopili to s těma tábořištěma, no, jak se to uchovává. Teď já počkej, jak to mám jako zamířit? No naštěstí se stačí snad trefit do toho, ne? Ne do toho středu. Nemusíš to jo, snad no, jako... Ale já jsem před chvilkou střelu vedle, že jo? Protože... Jak si... Ale no tak... Sakra. Já to místo, aby se roztočil, jak já vždycky uteču, tyjo. Já jsem u toho mačkat asi ty, no, šipečky. Hodně jsme včera právě při tom hledání pročítali o tom, jak si i recenzisti, všichni vlastně si stěžují na to ovládání na klávesnice. To jako no. To je opravdu nešikovný.
Je škoda, že se na to autor nějak třeba nepodíval, na ty ohlasy, na tu odezvu, že by to třeba zkusil nějak vyřešit na tu klávesnici, ale já si myslím, že by to třeba celý musel tu hru přepracovat. No a ty jsi mi na to vlastně říkal, že by to nemohlo být. No. Vlastně chodí furt, nechodí takhle, že jo, no. Ale leze do šikmu. A ono to, ježiš. A zvoneček, ten zničím. Zničíme zvoneček, dřív než... Je ten spí, jo, to ten je zasal roz... Ale no tak. To bylo hodně rychlý. To bylo. Ta krabice je nahoře. Jo, vidíš to, no. Já jsem neviděla, jestli jdeš schválně, jakože to chceš prvně vyčistit a pak se až vrátíš pro ty krabice, protože je to takový to zdržování času, že prvně možná bychom je mohli zabít a pak to tady celý porozbíjet. No to udělám teď, protože když se to nepovede, tak zase... Kolik máme nábojů? Dva. Dva. Čtyři, seš mrtvej. Nejseš? Seš. No to čtyři, je to no. Kruci písek. To nezačínáme dobře. Ne. Ježiš, zas tyhle ty dva. Jinak minule jsme říkali, že tady ten hrad oba dva neznáme, tak jsme se ještě před natáčením koukali, jak vypadá ve skutečnosti na fotky a vypadá fakt pěkně. Jako mě se aspoň líbil, jak byl, jak je udělaný. Tak on většina zatím třeba co byly, tak to jsou zříceni dnešní době, no. Že jo? Čachtice a tak, takže ono... Ty jako... Sakra seknout. On už je vzhůru. A proč po tobě nejde? Jo, už jde. Jemu se asi nechtělo vstávat. On vypadal trošku lenivej teda. Než se rozkoukal, to víš. No, hnedka po probuzení. No, kdyby se neprobudil, nemusel by být teďka svázaný. Ale byl by stejně. No, jako kdyby jsme viděli, že se neprobudí třeba. Kdyby tady ta možnost byla, i když vlastně to možná je, ne? Hele, já ti nevím, protože ono jako pak by mě mohl rozvázat ty a... To je pravda. Když tady je, že jo, ten... Že jak ho probudíme, tak oni se rozvážou, což je divný teda, ale... Nevím, jestli to je chyba, nebo... No, dřív se to nestávalo. No, ale taky oni byli jednodušší, že jo, dřív. Jako taky nevím, no. Haló? Zatím naštěstí jsme nepocítili, že bychom měli nedostatek lán tady v té hře. To že bychom, to je naštěstí. Tady to nejde, prostě tam... Někde jde to evidentně nižší, ale není v záměru to nějako to. Jo, takhle oni na nás, hele. A vesnička. Už? Tak to asi bude velký ten hrad? Zatím nám každá mise trvala zhruba, každý hrad trval zhruba hodinu. Já nevím, jak hodně to prolítává. No já to vidím, jak hodně to se stříhám. To máš jako tu... Jo, jenom, že já nemám náboje, že jo? Že máš tu, že to máš tu branku ještě trošku pootočit? Jo, vůbec asi jo. No, takhle, že třeba my jak nevidíme tu perspektivu. No, to bylo ono, no. To byla vlastně další věc, kterou si včera četl.
že tam někdo psal, že ta perspektiva tady vůbec není dobrá, že vůbec nevíme, kam skákáme. Ale je noc, je to dobrý otočený. Tamhle ještě jeden. A to, pozor. Ale no tak. Ne, dupr! Ty si dělá srandu. Počkej, lehni. Ty jsi to neuložil, viď? Že ne? Ne. Ty jsi tam měl ten point a ty jsi šel dál. Proč vždycky jednou jde na jednu ránu a pak zase ne? V čem to je? Je to náhodný? Mě by to zajímalo. Já si myslím, že to já nevím, fakt asi podle toho, komu to trefí, nebo... Mně nepřijde, že by tahle ta hra byla až takhle jako promakaná. Těžko říct, nevím, tyjo. Nebo jestli tam nasype míň, tyjo, černýho prachu. Ale předtím jsme to zvládli líp, no, měli jsme nějakých 100 zdraví, teďka máme po polovinu míň. No, ale máme 3 chleby. To je pravda. A tak vždycky, když se ti něco povede, pak umřeš a pak už se ti to tak nepovede, tak to zamrzí. To zamrzí. Ale to je osud nás hráčů, který neukládají. Když můžou. A já už tě nechci buzerovat, že jo, tak nic neříkám. No, no to klidně můžeš, to jako... Ono je prostě blbý to, že já to nehraju, no, že prostě jeden kouká, druhý do toho nemůže úplně zasahovat, no, tý hratelnosti. Já bych to taky hrála úplně jinak, že jo, všechno. Každý by to hrál jinak. Ty, počkej. No. Ale tak tady to aspoň můžeme udělat líp, já mám pocit, že jsi to pořád otočil málo. Teď už to je víc, snad doufám. No, já ti to říkám, otočil jsi to málo. Ty fogo, tak... Musíš to otočit ty ještě, teď. Teď už to trefíš. Ale musíš se posunout trošku doleva. Takhle, zkus to takhle. Že to jsem tady do té skály, že jo? No, zkus to takhle. No, nemám čím. Jo. Hej, jo. A on už se to neobjeví. Yeah. Jako, dovolím ti zabít tady toho, jo? Ale pak si to uložíš. Když tě teda můžu buzerovat. Tak. Zvonek, jo, zvonek. Já jsem na ní zapomněla. To jsem neříkala tobě, to jsem říkala sobě. Jenom 2 tady jsou. Tamhle ještě, vidím, tam dole je. Ty kam pak až on jde? Asi jde k tomu dalšímu. Je tak, pustně. Tam. Není, nikde. On ho rozváže. Nerozváže, protože... Protože se nestihne ani nadechnout. Kdeže je? Tamhle už vidím, tam jsou 2. Ne! To je zrovna střílející. To jsem nečekal. Tady to mě není vidět. Jakou má barvu? Tak. Chleba máme dovolen, takže... No tak. A pak jsme na tom dálej. Jako není tady moc... ukládacích těch?
Počkej, chlapče. A je. Hej. Hop. To nejde s tím. Úplně zrovna obráceně. Tak. Jo, tak. Takhle. Hej. Hop. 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 Musím se až někde sem vydržet něco. No tak. Pěkná věc. No ale na to, že tady byli ty zemědělci, počkej, já jsem se nepodíval, jestli tam nemá nějakou mrkvu. Tak jsem myslel, že už je tady vesnička, a ono ne. No halo, volejte. Takže jo. A vůbec jsme s nima jako nehodili řeč, že jo? Bohužel nemáme žádnou novou větu. To nevadí, my jim pomůžeme. No tady těm konkrétně ne. No jako všem, že jo, vesměs. Určitě patří jaký do jednoho z těch domečků. On stojí zrovna. Myslíš, že se nějak otočí, to asi ne, co? Hej, tady jsme. A to nic? To nebude mít nad sebou ani, že nemá ani otazníček, jako na rohu. Se jako na chvilku otočí. Nesekej do mě. Ty jo, jinak stojí fakt blbě. Dobře, ono je dobrý se schovávat za bedinky. Tady má... Ty budeš na mě střílet. Hele, tady máme vesničku. Oje. Tady jich je hodně, už takhle v té vesničce. A on ho šel, ne. Dup. Tak to byla chyba. To byla chyba. Ještě, že máme spoustu chlebu. A mrkev vlastně, počkej, to je taky. Taky. Já vůbec teď nevím, který je zmerčí, nezmerčí. Tady máš další, no, zemědělce, proto. Ale ten spí. Ten je zas určitě rozváže, to ne, tyjo. Hele, ty jsi nevzal ten penízek. Nevzal, no. Já doufám, že se ne to. Já ti ani nevím, jestli ty předměty se tady despawnou. To nevíme, ne? Tak a ta studna, to jsme furt ještě nezjistili, tyjo? To bohužel ne, no.
Jako při tom procházení, hledání, pročítání jsme na to nikde nenarazili, no. Takže máme achievement, že jsme získali 20 mrkví. No, tady si to uložím. Neuložím. Ne, ne, ne. Dobrý. Toho jsem si nevšiml. Ale dobrý, no. Protože já nevím, co udělá tenhle stan. Nic. Nic, dobrý. No je možná lepší ho takhle zbudit a pak ho praštit, než... Asi jo. Takže do baráčku asi nepůjdeme, ne? Tam nic nebude. Tak, mrkvičku. A tady okolo... To jsi nemusel. Myslíš, že ne? No, ti jsi měl nějakých 180 a přidalo ti to... Nemusel jsi jako jíst tu poslední mrkev? A mě chutná. To není chleba, tak je to mrkev. Jak se máš? Aha, no, promiň, na rozhovor jsem příliš unavený. Aha. Jo, to znám. Není v tom vozíku něco? Je tam něco. Máš dobré vako. Ty krásu, už zase tenhle... Tak teď málem zabili svýho kamaráda teda. To co s ním? Chceš ho tady třeba... Zkus to. Já jsem vůbec nevěděla, kde seš. Já taky ne. Jsem vůbec nevěděla, že jsem mě trefil, tyjo. Já bych to potřeba někde uložit. Chlebu máme super. Jestli se teda fakt budou nějak přesouvat, tak... Hele, tamhle ten. Jako kdo se bude přesouvat? Ty chleby, tak... Je takhle. Ježiš, jak jsem se uložil, tady jsou tři. Hele, modrý, zelený to, no, takže tenhle ten střílí. Tenhle ten vydrží, ten má tu halapartnu, že jo, a to je šaulista, no, tyjo. Ale, co to? Tak už ho. Stejně mě ubrali, tyjo. No ale jako není to tak strašný. Takže si uložíme. Mám tady vylutěný všecko, snad jo. Tady je co? Zámeček. My vůbec nemáme žádný bomby, viď? Máme dvě. Hele, počkej. Kam jde? Nevím, jestli... Dobrý, jde zase zpátky. Schoj se, že ho nevidím. Tyjo, tak ho můžu. Ty... Jsi po nás. No tak ho. Tohle už je, jo. Šup, chleby dva. Tohle nebylo moc profesionální. A tak aspoň už to máme za sebou. Teda jako... No tak jako čtyři jsme. Hele. Ale tady bedinka, tyjo. Tyjo, to zrovna vyšlo, tyjo. Krásně si to načasoval upřímně. A jenom tohle, jo. Ty vogo.
jako já to odemknu. Jo, bombou, no bombou jo. Ne, asi, musíš, že ne, jo, nemám klíč, já jsem ho použil tam tadyhle, ne. Já musím pro tadyhle. Musíme jít sem. Pomoc! Hej! Tady nic jo, to je zvláštní. Hele, ukládací místo. Ale s tím... No teď jsem teda toho zrovna úplně nechtěl. Tak zobereme jim všetko, všetko. No a tahle ta váza, ta nejde rozbít. Já si myslím, že jo. Ne, já jsem myslela tamhle ta. Ta patsluta. To nevím, to jsme ještě nevím, to. Ale no tak se... Nebo to je kotlík. To je kotlík. To vypadá jak kotlík, že jo? Je to kotlík. Hej, jo. Tu, počkej. Pomoc! Nevíte, já můžu běhat, já na to zapomínám furt. Že ono to běhání jako... Jsem rád, když... Tak a ten tady jako šmajdá. Krabice, hele. Já vím. Nejsou skoro vidět. Já nevím, jestli se u mě uvidí, neuvidí. Já bych řekla, že no... Dobrý. Ty jsou tady tak jako poloschovaný. Nebude tam něco vzácného? Třeba nějaký dokument? Ne, nevypadá to. On by se rozsvítil i přes teď, to je dobrý, ale... Sakryš, co ta studna může znamenat, to prostě mě bude hležet v hlavě, tyjo. Tak, co tamhle ten? Myslíš, že mě uvidí, to asi uvidí. Ne, dobrý. Ne, neotáčej se. Asi něco zaslechl, tak se otočil. A máš to. Tak to si rád uložím. A asi si smutnu jeden chleba, protože čekám, že tady za chvíli bude ten potíží. A máme ho tady. Máme ho tady. A náboj máme 9. To je dost? Nikomu to tady je nijak, to je normálně jenom. Takže myslím, že bych jako po něm mohl tadyhle někde skočit. To asi nedá, viď. Ježiš, zase tadyhle. Ty vole. Se rozednilo a už u nás vidí. To nejde. Ne. Jo, ty do mno. To není možný. Je to možný. Jak se rozednilo a hnedka tě viděli. Utíkej! Proč se tam... Tady se najím víc, že já nemám Jo. Jo, protože já jsem se předtím najet a teď ne. Takhle se netrefím, co? Tak se schovej. A oni za mnou nejdou, jo? Oni nejdou, no. Hej. Aha. Pomoc! Hej!
utíkej! No tak teď mě se to zase utíkej, ať tě nezabiju, hlavně oni! Chleba. Dva. Jdu na to. Ježiši. Ještě ho, sekni ho. To můžeš ještě jeden chleba. Tak ne. To si dělal srandu. On je skoro po tobě. Měl jsi ještě jeden chleba, měl jsi ještě jeden chleba. Dobrý. To je bytka, tyjo. Proč nejíš ten chleba? Hned si dám. Super. Klíček jo, klíček máme. Mhm. Tam jsem viděla, že byl, že jo, jak jsme šli před tím tou chodbou, že je tam vod nahoře, ale vůbec nevím, jak se tam dostanem. Že to bylo neviditelné a viděli jsme tam jenom ten zámek, který byl zlatý. Čekaj, ale tohle je klíček toho, ne? Od hradu, to je Tidelands. Jo. Vždycky jakoby o těch dveří, co on před ním stojí. To nemůžeme uložit, to je blbý. Já úplně nevím. Protože, a co bylo ten za zámek, jak jsme viděli v té chodbě? Z toho klíče můžeš vstoupit do hradu. Aha, a co bylo ten zámek, viděl z ho v té uličce? Nevím, které myslíš, to právě. Tak se vrať. Tyjo, kde to bylo? Není. Já teďka nevím, kde ono to bylo. Možná... To už jdeš ven, ne? To už jdeš ven, takže počkej. Teď jdi sem. Jdi takhle podle té stěny. Tady takhle. Jako podle týhle ty. Ne, podle... Nebo nebylo to ono? No někde jsem takhle najednou viděla. Víš, jak to myslím? Že se tam najednou ukázal zámek. Ale to bylo tohle asi, co jsme odevřeli, ne? Není to možný? Bylo to zlatý. Zlatý, tak nevím. Ale opravdu nevím. Tak uvidíme, no. Ježiš. Hele, máme hodně nábojů. Ne! Ty vole! A už zase. My to zase nestihnem. No ale aspoň nás dovedl, kde je ten zvonek. Ty jo, to bylo jen tak ta... No tak. No. Co je? Fú, ještě že jsou občas hloupí. My nemáme ani jeden dokument. To nevadí. No my potřebujeme stejně jenom jeden, ne? No jako teoreticky jo, no. Mojich tady třeba víc nebude. Budou tady tři. Ty vole. Vždyť jsme na začátku. Jo, teď máme tamhle tři, no. A my se to jako snažíme hrát na 100%, aspoň tak, jak to jde. Počkej, tohle to nás neviděl. Takže musíme sebrat všechny. Že ho nestřelím přes ten stůl, že jo? Jako nepoužívám ani židličky proti ním, no, je to všechno tak neobratný, že? Neohrabaný, no, jako zkusit to namířit, no. Je to škoda, no. Máme spoustu bomb. Tři teda, no, ale tak je to dost. A je truhlička. Dobrá. Nemůžeme nahoru. A ten náboj se nevezmeš? Jo, ten náboj bych si mohl vzít, no. A to lano, ještě navíc. No, správně. Děkuji za připomenutí, tady nic nebylo, viď? Tady jsme to už celý vybrali, můžeme jít nahoru. Je, hele, tady jsou dva. Jeden, dva, tři, čtyři, no super. Zase ten hrách, tyjo, to je... Možná jsi mohl dát výdrž. To jsi mohl dát výdrž možná.
Ale dobrý, hele. Spacifikovali jsme. Já tu výdrž moc nepoužívám, no, to jako je fakt. No tady vůbec spoustu možností nepoužívám. To si asi každý najde ten způsob, styl hraní, co mu sedí. No tak, není to ještě někde peníze, jak není. Tak, jak to vypadá tady? Tady to vypadá, že je jenom ložnice a že tam nikdo není. Máme dokument. Co je? No. Jsem myslel, že to nerozflákne, že tadyhle se. Ježíš, ale tam je ten ten, viď? Kam chceš jít prvně? Myslíš, že ho trefím odsáď? Zkus to. No tohle bych mohl, viď? Jo, prd. Ale on k tobě aspoň přiběhne. To je super. To je, kdyby se sem dovedl záměrně, aby se tady uklízel na jedno místo. Hele, už máme. Takže máme peníze. Všecko. Nebo všecko, jako všechny penízky. Pro vesničany, no. A tohle máme taky. Tak teď jsem zvědavý, jestli se nám to a přepíšou ty dokumenty, protože teď už by to taky nedalo logiku, proč tři. Jenom červený klíč. Takže se sem budeme muset ještě vrátit, no nebo tam použij bombu. Já tam použiju no. Bombu. No, to asi jo. Když máme tu možnost, tak proč ne? Ne, nepoužiju. Nech toho! Sebral jsi všechny? Ne, vím. Tohle to je pěkně blbě udělaný, no. Asi jo. Ne, nesebral. Ne, nesebral. Protože teďka už sbíráme teda peníze navíc. Ty vole. Navíc teda na to tábořiště, no. No. Dva myšáka. Haló. Mám za stmu. Hele, dokument. Takže jeden bude zase v podzemí? Ve sklepení? Počkej, kde je sklepení? Tam, tam už jsme u něj byli. Jo? Mhm. Hele, takže my máme... My už nemůžeme sebrat jedinou minci. No to jo, vidíš to. To se nám ještě nestalo, to je poprvé, co se nám stalo, že máme maximálně. Tak, tady si ano, to... Ano, uložíme a kdeže bylo to podzemí? Tady. Proč jsem vůbec neviděla? Proč jsem vůbec neviděla? To tady by to mělo být vybraný. Co? Takže dokument a tři ty potřebuji. Tak a zase pastě, viď, tady no, bude. Ale máme tři bomby. Můžeš to teoreticky odpálit. Ajajaj. Hej! Já vás proklepnu. Tady máme prvního. Pozor na náš lapný. Já vím, ale vůbec. Proběhnout? Shiftem? Ale ten spí. Je tady jenom jeden, oni dva. Zdraví. Tak se zhodnu. Rovnou dvakrát, ne. No, už jsme... No, už jsme šerádali. Jako tohle to... Hele, vidíš, ten penízek už nevezme. A jo. Tak to je pěkně. Tak my se tak snažíme tady fakt najít úplně všechno. Všechno prostě a procházet, hlavně. Vybírat a... My je nemůžeme vzít všechny.
Tahle ta hra asi nejde vůbec na nějaký kolektivly, no. Pomoc! Pusti má! Pomoc! No, protože oni mají i tamhle všichni tři ty mince. Mm-hmm. Ale nebyl se tady v těch rozích. Potom v té hlavní bejšce tady té místnosti teda. Tyjo, tady to je nějaký veliký. Klasicky, tady v té celé to je vždycky, víš, takhle lano. No, tady nikdo není. Tady taky nikdo nebude. Takže my jsme jako úplně... A tady máme co, tohle? Tyjo. Co s tím? No to... To nevím. Hej! Nevím, proč ti to neubralo, ale... Protože jsem byl nahoře, vyskočili. Jo. A spad se mezi ně. Mezi ně. Hele, dokument. Vidím. Takže ty máme všechny. Tady. Teda, proč to říkám, ty vole? On řekl, kde, a já říkám tady. Já bych nebyla moc dobrá, kdybych se snažila se skrývat. Jak jsem prostě tak otevřený člověk, že hrají kde? Tady. Tady. Tak pojď. Kamaráde, utíkej. No jako... Neseberem si nic, ale... Ježiš, to mě strašně irituje, ale úplně šíleně. Já nemám to. Protože my jsme zrovna lidi, který jako... Docela jdeme na kolektibly, na secrety, na 100% hraní her a tady najednou... Chleba se nám nepřenášejí zřejmě a mince se nám nepřenášejí, co nakradem, že jo. A teď už nemůžeme ani sebrat všechny. Aha. Takže ona jenom tato, tyhle jsou asi falešný, to vypadá. To je možná takový to zmatení, jako že to nefunkční, že to nic nedělá a ta třetí? To past. Je to past, no. A tady jsi nebyl tady v tom rohu, vlevo? Není tady něco? Je tady něco. Není. Není. Není, to jsou kostě. A ještě tady vpravo dole. Můžu se tam podívat, tady jsou bedinky určitě. Jo. Jasně, ne? Jo, počkej. Motáž. Tak a teď to jde dolů, jo. No ale my už všechno máme, tak co tady bude? No je, nevím, podívat. Jenomže mince už nepotřebujeme, stejně si teďka už nic nepřenesem, takže. Ale můžeme si krásně zabojovat. Tady to vypadá taky velký. Jo, takhle ne. Je po tobě. Jo, počkej. Hele, lano, to si sebrat můžem, to je dobrý. Klíč nějaký. To je klíč od toho vězení, jasně. Takže kdybychom neměli bombu, tak bychom museli jít sem prvně. No tak to vypadá, že je všecko. Takže se asi vracíme do vesnice, ne? Jo. Do té. Haló! Haló! Pomoc! Pustíme! Haló! Jako sklepení jsou čím dál horší. Ale teď jako docela máme, oproti tomu, jak no to nechci zakřiknout, hele, tady bych možná mohl si, no paráda. Ale nemáme mapu. My nemáme mapu. Kde by jako mohla být? Tady ten zámek, to bylo ono, no jasný, ono to takhle, jak je to osvícený, to bylo ono, vidíš to, ono jak je to osvícený, tak ono to vypadá, že je to zlatý v noci. Tak proto já jsem udělala zlatý klíč, říkám, a zlatý klíč, zlatý dveře, mříže, jak se tam dostanem. Jde o to, jestli je to tady, nebo jestli ta mapa byla předtím. Tyjo, já ji chci. Pustí má. Halo.
Teďka, když jim dáš ty peníze, tak by ses mohl vrátit pro ty. Teď by ses mohl vrátit pro ty peníze nahrát. Jenomže je to úplně zbytečný, když se to nepočítá dál. No uvidíme, jako... Hele, ta mapa mě je fakt záhadou, to přece není normální. No zatím se nám ji vždycky podařilo najít, no. Ale vím, že už jsme minimálně dvakrát měli na mále s tou mapou, že jsme ji našli spíš náhodou. Jestli víš. Já se bojím jenom, aby nezůstala někde třeba v tom. Pustivá! Tady se někde neválí, neválí. V tom sklepení, protože tam se mi teda úplně nic nechce, jako. No. Já to bez mapy neto, neukončím, já prostě se tam jdu podívat. Nechceš nám říct, kde máte tady mapu hradu? My tě rozvážeme. Praskni to. Nic se ti nestane. To je šoselek. Kdyby tady mohl být nějaký tajný místečko. Tady nic. Jako myslíš, že třeba může být ve studni, to je taky blbost, ne? Jako taky mi to napadlo, no, jako že vypijeme studnu, schováme se do křoví, rozbijeme ty obrovský sudy, kam se můžeme schovat. Teď to nejde. Ještě tady jako je koutek. Nic, a tady je koutek, tady by mohla klidně být, ne? To není. No, nedělej to. Fuj. Ty jo, ale tady ten teď mi došlo, že ten puzzle, co tady byl, tak kolikrát jsme si do toho vystřelili asi jenom třikrát. Já jsem myslela, že potom budeme nějak střílet, ono se to třeba bude. Že jako není to puzzle, jsou to spíš takový prvky puzzle. Proč ti to znova píše? To se jako resetuje, když... No, ale není, já vím, protože to tam ani nesvítí, že jo, ty světlušky tam nemáš. Běž se podívat ještě do toho baráčku. Ty jsi byl jenom v tom prostředním. Zkusíte ještě do toho krajního. To by byla sranda. Tady je. To by byla sranda, kdyby byl v jednom tom baráčku. No, už tam je. Protože ty jsi předtím byl, takže jsi byl v tom krajním. No, tady byl střih, my jsme to, co jsem si koukala, 20 minut. 20 minut jsme tady celý procházeli. Od začátku do konce, od konce... Na začátek. No, jeden baráček. Kdyby jsi na tu mapu nevzpomněl, já jsem si ji na ní nevzpomněla, taky začneme obdarovávat a tu mapu tady najdem. Kdyby jsi na ní nevzpomněl. A ne, já bych takhle nekrvácel šíleně, no. Ale tak co se dá dělat, tam měli bychom chleba. No, a my se na, hned podíváme na mapku teda. Jasně, tady takhle jsme lezli nahoru, tady takhle to, jo. Paráda, ale my už to tam známe. Já jsem zrovna chtěla říct, že tady ten díl, my jsme reálně natáčeli jenom nějakých necelých 40 minut. A už jsme byli na konci. A nám každý ten díl trval hodinu. A že tady ten díl bude konečně třeba kolem 40 minut. Nebude. Nebude, nedá se nic dělat, no. Tohle ta mapa teda... Mě to fakt napadlo teďka, mě už to napadlo předtím, ale mě bylo, já nevím, proč jsem to neřekla.
jsi říkala, že to tam prostě nebude, ale říkala jsem si, co když tam bude mít tu mapu na tom stole a neřekla jsem to. No mají nás stále čím překvapovat, no. Takže já to odpalím. Nemělo tam už jednou tu mapu? Ne. Myslím si, že ona vždycky byla někde spolu. Já si nejsem jistá. No, tak jo. Ale aspoň jsme si pozbírali ty penízky, co nešli sebrat, takže... Takže tada. No, máme 62 peněz navíc. Tak tady mám 9. Z 5, 6, no. Máme další tábor, já teď nevím, co si mám dát. Rychlost, výdrž. Síla útoku. Zdraví, to zdraví je asi nejhorší. My za stolik chlebu nemáme, aby jsme se mohli doplňovat. Jako sice si zvedneme maximální zdraví to na 200. To začínáme furt z víc, že jo, na začátku, než... A jak dlouho nám to vydrží? A sílu útoku, ať je trošku to... Tak jo. No a teďka teda se stane co? Musíme najít, kde je ten další... Co se nám prvně... Jo, takhle, můžeme ukázat, že jsme teďka byli dole. Že dneska jsme byli... Juro prošel skoro celý Slovensko ze severu na jih. Mm-hmm. A jako další tady máme bohužel otevřený pouze jeden hrad, nemůžeme si vybírat. Hrad Krásná horka. Horka. Můžeme se tam jít podívat a dívat se okolo, protože musíme najít ten další, poslední, pátý tábor, pokud se nám poštěstí, že tam můžeme dojít, že nebude zavřený tou bránou. Aha. Došel dech. Spišský hrad? Tamhle je tábor. Vpravo. No a tady teda můžeme vidět, nic se nám bohužel nepřenáší. Hmm. Takže shrnutí je takový, že ty jsi vlastně včera operoval trošku s tím, že to v tom určitém hradu musíš všechno nazbírat, aby jsi to budem. A nic se ti tam neukládá ani nepřenáší a já jsem si zase naopak myslela, že se to přenáší všechno a všude i tam. Prostě oba dva jsme vlastně měli pravdu i neměli pravdu. Takže ale chleba může míst vesele dál, teda teď ne, protože teď budeme potřebovat. No, 8, no. 8 chlebů. A 5 a 5. Takže teoreticky, no určitě minimálně 2 hrady budeme potřebovat dobít. Vydrancovat, aby jsme mohli otevřít poslední tábor Šariš. To je pivo? To nevím. Já si myslím, že jo. Ale tady ty stromečky jsou tady docela pěkný, já konečně vidím trošku tu grafiku. A tady je vidět ten Spišský hrad a ten nějaký pěkný, hele, jaký rozlehlej. Já do teďka jsem povídala, vůbec jsem se nekoukala, jak to vypadá, to prostředí. To je fakt pěkný, že tady máme takový podzim. No, tak jo, od nás to je asi všecko, no, ne? Jako mě to mrzí, že se to nepřenáší. Ale nedá se nic dělat, no. No naštěstí to ale není tak, jak ty jsi třeba myslel. Že bychom to fakt museli na první dobrou, třeba v nějakém hradě, všechno. Že by se to nesčítalo aspoň do toho tábora. To by zas bylo asi moc takový už. Hardcore, nefér, ale... nevím. Tak jo. On to dopadne dobře. Tak jo. Děkujem za trpělivost. Doufáme, že se vám hra líbí jako nám a zase někdy ahoj. Ahoj.